Pavle. Mám tě po ponožkách. Kde je? Karliku, pojď. Karliku. Jo. Karliku, jo. Pojď já mu podám. Já pojď to. Karliku, tady je to. Jo, jo. Dávej mu to tak vysoko. Už to má, dědo. Ale nemá, podívej. Podívej, jak bojuje. Podívej. Hele. Jak tam zase uvádí, dívej se. Podívej, ježíš to tady kosy. A ty prde.